Podvečer, vážení přátelé, milí kamarádi, kdo mě neznáte, věřím, že tady z vás bude většina. Já jsem předseda krajského sdružení Mirek Beránek, všechny vás tady vítám. Moje obvyklé oblíbené cvičení, prosím, kdo jste tady poprvé a kdo jste se ještě neměl představit, nebo nemohl představit zhodně to roku, asi dneska nebude úplně relevantní, ale doufáme, že na streamu, na videu máme dostatečnou účast a rádi bychom vám představili výsledky naší práce za poslední měsíc. Můžete mrknout na program, co vás dneska čeká a nemine. Máme tady krátké okénko PKSK jako vždycky. Potom nám kluci představí novinky za koordinátory krajského sdružení. Bude následovat i obvyklý krátký report za poslaneckou sněmovnu. Zatím tady máme Honzu Lipavského a Danu Balcarovou. Možná dorazí ještě i Jakub. Potom bude okénko za magistrát. To dneska si výjimečně na starosti vezmu čistě já. Zdeněk se omlouvá a nedorazí. Místo senátního reportu a vzkazu Roberta Veverky si dneska pustíme video, protože Robert dotahuje plnými doušky senátní kampaně, jak víte, zítra ho čeká velké finále. Nicméně report za RV Daniel Mazur představí osobně. Potom následuje krátká pauzička, abychom se i my tady mohli nadýchnout a venku ideálně načerpat něco málo čerstvého vzduchu bez roušek. A potom už přijde na řadu ta asi nejočekávanější část dnešního programu, dnešní krajské schůze, a to je grilování kandidátů do nového PKSK. Všechno se včas dozvíte, jednotlivé body ještě uvedeme, takže na úplný začátek já si dovolím ještě velice stručný report za předsednictvo krajského sdružení a potom už předám slovo Pavlovi. Asi není zapotřebí zdůrazňovat, že teď takovou asi nejdůležitější zábavu mnohých z nás v posledních týdnech byla horká fáze kampaně. V Praze se to tedy týkalo tří senátních obvodů na Praze 1, Praze 5 a Praze 9. A mojí milou povinností je poděkovat všem zapojeným, že skutečně do té kampaně skočili rovnýma nohama. Myslím si, že máme skvělé kandidáty, ať už je to tedy čistě náš v uvozovkách Robert Veverka, anebo i nám je podporovaný Václav Láska na Praze 5 a David Smolek na Praze 9. Držme jim všem palce, to dobře dopadne. Není úplně pravděpodobné, že by kdokoliv z nich uspěl hned v tom prvním kole, už výsledky budeme znát v sobotu, později odpoledne. Proto nezapomeňte, že těch z vás, kteří se to týká, je zapotřebí ještě dorazit k druhému kolu, které pokud si to nepletu, tak se koná o pouhý týden později. Ne o 14 dní, jak mi teď nedávno někdo upravil. Takže velký dík všem. Pokud budete mít možnost sledovat v sobotu průběžné sledování výsledků, posílejte určitě všem podpůrné SMSky i z dalších krajů. Myslím si ze zkušenosti, že to vždycky všechny potěší. Potom je takovou mojí formální povinností informovat vás o aktuálních probíhajících hlasováních. Možná jste zaregistrovali, že jsme kvůli zmatečnému výsledku hlasování znovu vyhlašovali hlasování ve věci číslo 13/2020 za krajské fórum, kde hlasujeme o zamezení čerpání rozpočtu zastupitelskému klubu na magistrátu na právní výdaje na externí služby právní. Tak tohle je probíhající hlasování, všechno ostatní aktuálně mám za to, že byla již žádně dokončena a chtěl bych proto zejména za sebe v těch rozpočtových věcech poděkovat za podporu, protože to jsou skutečně důležité věci a umožňují nám teďka už rovnou začít přípravu těch dalších sněmovních voleb pro rok 2021. A tady už použiju takový hostní můstek, zmínil jsem se o financích. Možná jste zaregistrovali, že jsme již začali připravovat i za jednotlivá místní sdružení rozpočet roku 2021. Pokud byste se do toho nějak chtěli aktivně zapojit, obraťte se s žádostí o informace na svého hospodáře místního sdružení, případně klidně rovnou na mě. Myslím si, že jsme na dobré cestě, tak aby skutečně ty prostředky, které máme k dispozici na příští rok, byly účelně vynaložené. Tak tolik financím a poslední věc, abych nezapomněl, aby si tady pro svůj tahák. Rád bych ještě jednou připomněl, že máme mezi námi od září dvě nové tváře. Je to Jitka Černá, asistentka PKSK. Většina z vás se ještě neměla možnost s Jitkou setkat naživo, ale určitě dříve nebo později tu příležitost mít budete. A druhou naší posilou je David Rauscher, který je štikou v mediálních vodách, takže i David bude teďka vaším kontaktním. Pardon? Nikoliv mediálních, ale personálních. Personálních vodách, pardon, já jsem se přeřekl, takže i David teď pro vás tady bude novým parťákem. Tak to je asi za PKSko všechno, nevím, jestli tam máme nějaký s tím z dotazy, asi v tuto chvíli ne. Kluci, když tak doplní, poopraví a já už bych teďka rád předal slovo Pavlu Blošíkovi, který vám řekne aktuality za koordinátory. Děkuji, já budu monotematický, chci mluvit především o jedné věci, a to je o
dobrovolnících, respektive zájemcích o Piráty, o členství u Pirátů, dobrovolničení nebo o expertskou výpomoc. Těch lidí se nám v současnosti hlásí opravdu hodně. Za měsíc září to bylo 130 lidí, kteří se jenom tady v Praze nalodili přes webovou aplikaci na lodění Piráti. Jiné měsíce je to o trochu více, to září bylo atypické proto, že byla spuštěna i mediální kampaň, která k tomu vyzývala. Jiné měsíce je to 30, 50, 60 lidí. To znamená, když to nějak sečteme za rok, tak ročně jenom tady v Praze projeví zájem Piráty nějakých 500 lidí, a to i když odečtu lidi, kteří pouze chtějí dostávat novinky, kterých je asi čtvrtina, pořád nám zůstává ročně asi 500 lidí, kteří vyplní, že chtějí být členy, registrovanými příznivci, dobrovolníky a podobně. Je to opravdu hodně lidí, já tady nejsem dlouho, samotného mě to překvapilo, myslím si, že na to nebyla ta strana úplně připravená, ani tady Krajské sdružení Praha, protože v Praze se nám vlastně hlásí 50% ze všech zájemců o Piráty z České republiky. Na Prahu připadá polovina, na zbytek republiky ta druhá polovina. No a nejde jenom o ty lidi, kteří se nám aktuálně hlásí, ale i o ty, kteří se nám přihlásili například loni, předloni nebo i před více lety, protože se máme několik tisícovek kontaktů, asi 4000 kontaktů na lidi, kteří se chtěli zapojit, ale příliš toho o nich nevíme a zdá se, že s řadou z nich nebyla úplně zahájena nějaká individuální komunikace. No a teďka přejdu, jakoby, to byl popis situace nebo problému a teď o jaké řešení se snažíme. Část toho řešení, jak již zmiňoval Míra, že jsme personálně posílili. David Rauscher se spolu se mnou věnuje kontaktování těchto lidí s tím, že si s nimi dáváme schůzky, předestříváme, vždycky předestřeme, jaké jsou různé možnosti zapojení, následně se je propojujeme s místními sdruženími, s různými expertními týmy, s mediálním týmem, případně s kampaněmi. Narazili jsme také na technický nedostatek, strana do dneška nemá nějaký funkční CRM systém, to znamená systém, kde bychom měli přehled o těchto lidech, o těchto kontaktech, ale je taková pozitivní novinka, že příští rok by na to měl být rozpočet a takovýhle systém by se měl vyvinout, aby jsme nestráceli přehled o těch lidech a nebylo to roztrkané někde po tabulkách. A pokud teda se nám hlásí doslova stovky lidí, kteří chtějí být Piráty, tak je třeba také do těch struktur začleňovat, aby věděli teda, co mohou dělat, co nemohou dělat, jak Piráti fungují. Proto tedy řešíme i problematiku nějakého vzdělávání, nějakého školení těch lidí. A tam se nejspíše vydáme tou cestou, že ve spolupráci s personálním odborem se připravují e-learningy a případně webináře, které by právě lidi seznámili s tím, jak Piráti fungují jako strana, jaké jsou vnitřní procesy, jaké jsou stanovy, jaké systémy, jaké software používají, na čem pracují a pravděpodobně i teda, jaký je pirátský program, aby ti lidi nebyli takový ztracení, kteří se k nám přihlásí. Čeká nás jako veliký úkol, průběžně na tom děláme, snažíme se to zlepšovat, zefektivňovat, zrychlovat a když se nám to dílo podaří, tak by to tady mohlo v Praze ty Piráty docela zásadně personálně posílit. A samozřejmě do budoucna budeme usilovat i o to, aby jsme pomohli i místním sdružením, aby se jim dařilo tyto lidi zapojovat, ať už nějak metodicky, nebo tím vzděláváním, a nebo třeba budoucnu nějaký. Dalo by se o tom mluvit dlouho, ale potřebujeme toho dneska probrat ještě spoustu dalšího, ale kdybyste se o tom chtěli třeba nějak konkrétně pobavit, dá se k tomu říct ještě mnohem více, tak jsem vám k dispozici. A tím pádem můžeme v programu překročit dále a nyní nás čeká poslanecká sněmovna, paní poslankyně Palcerová. Tak, ahoj. Já bych ráda reportovala o tom, co se dělo ve sněmovně v oblasti životního prostředí a zemědělství teď za září. Mám tady ke všemu vždycky nějakou grafiku, já doufám, že to uvidíte v tom přenosu.
První věc, co jsme měli, byl zákon o vodách, kde se nám podařilo prosadit pouze dva pozměňovací návrhy, takže velký vliv jsme na tu konečnou podobu neměli, takže v té novele jde hlavně o to, že se v době sucha bude vypínat voda a bude o tom rozhodovat kraj, bude nějaké prostě krizové řízení, jako jsou třeba povodňové komise, tak byla tak zaveden institut takové vlastně rozhodování pod hejtman to bude řídit a bude se rozhodovat prostě v těch případech, komu se vypne voda. Další věc je, co jsme v poslanecké sněmovně měli, je, mohl by tam být ten text, prosím, že abych já se dostal. Jo, měli jsme odpadovou legislativu, čekali jsme, že bude nastaveno opravdu odpadové hospodářství, že bude platit pirátské heslo nejlepší odpad, který nevznikne. Bohužel se spíš podařilo změkčit současnou legislativu, takže třeba skládkování, které původně mělo být zakázáno do roku 2024, bylo odsunuto až do roku 2030. A to je velmi špatně, protože to je jako demotivující pro obce, aby dobře třídili a pak se recyklovalo. Další věcí, co jsme v poslanecké sněmovně měli, je zákon proti týrání zvířat. To jste asi všichni zaznamenali, to je velký pirátský úspěch. Honzovi Pošvářovi se podařilo prosadit jeho pozměňovací návrh, takže bude zákaz chování slepic v klecích od roku 2027 a to je prostě skvělý, z toho máme ohromnou radost. Další věc, co jsme ve sněmovně měli, to jsou spíš kauzy, které ale také vlastně z pozice poslanců řešíme. Tuto kauzu, jste se tady taky zaznamenali, je to otrava všeho živého na řece Bečvě, kde uniklo velké množství kyanidu. Řeší to vlastně náš poslanec ze Zlínského kraje, protože je to problematika toho regionu a současně lídrině Hanka Ančincová, která dala trestní oznámení na neznámého pachatele. Takže my řešíme i takovou tu kauzu. A další kauzu, kterou řešíme, je kauza Turov, to řešíme už teďka skoro druhým rokem a podařilo se nám dotlačit vládu, že včera podala podnět Evropské komisi, aby začala vlastně prošetřovat, jak ten proces probíhal, protože Polsko bez souhlasu české strany se snaží rozšířit těžbu nebo dalo povolení k rozšíření těžbě na polsko-českých hranicích dolů Turov opravdu teď o 6 let a ještě plánuje další 24 let, takže je to velký zásah do životního prostředí a i vlastně do nějaké kvality života těch lidí, co hrajou, co žijí v té oblasti příhraniční. A poslední věc, to jsem vás chtěla pozvat, prosím o slide, který tam snad bude někde. Pořádáme akci, bude to spíš happening na Den stromů, říkáme tomu pracovně svátek stromů, bude to 18. října ve Stromovce. Je to pořádáno za finanční podpory poslaneckého pirátského klubu a všechny vás tam moc zvu a dostanete ještě pozvánku, kde budou nějaké věci upřesněny, ale půjde o happening a cílem je vlastně zdůraznit, jak jsou stromy ve městě důležité, jak je důležité bojovat proti tepelným ostrovům, vysazovat nejenom nové stromy, ale pečovat hlavně o ustávající zeleň. Takže to je cílem té akce a chtěli jsme, aby to bylo veselý, radostný, bude tam i kaštánková dílna pro děti a současně, aby to byla tak rozvolněná akce, že nám to nebude moc někdo zakázat. Takže děkuji moc za pozornost a pozvala bych sem Honzu Lipavského. Čau. Ahoj, dobrý den, doufám, že jsem vidět. Tak, mě poprosil Jakub Michálek, aby dneska přednesl report za celý poslanecký klub, protože nestíhá. Tak asi ty nejdůležitější věci, které řeší celý poslanecký klub, jsou záležitosti spojené s nákazou COVID, s koronavirem. Takže se hodně věnujeme tomu, že žádáme informace po vládě, a řešíme jejich návrh ke Kurzarbeitu, který chceme upravit, protože tak, jak ho navrhují, je příliš široký. A zdá se, že by to byla trošku díra na peníze. Na říjen, a to je hodně Jakubova práce hlavně, chystáme mimořádnou schůzi k řadě protikorupčních zákonů. Máme podporu od dalších opozičních stran a doufám, že se něco aspoň podaří posunout dál. Jsou to ty zákony, například, o kterých často mluví, rekonstrukce státu. My jsme se o koronaviru včera hodně bavili, sněmovna řadu těch návrhů odmítla.
ale přitom jsou prostě zaměřovaný na to, aby pomohli zvýšit ochranu obyvatel. Některé ty návrhy směřují k tomu, aby bylo například více informací, které plynou z toho systému, protože dneska vlastně, když nemáte informace o tom, že se nějakým způsobem ta nákaza zhoršuje nebo přibývá případů, tak potom není možné včas udělat opatření, tím pádem je to takový začarovaný kruh, kdy vlastně, když nestíháte trasovat, tak ti lidé nakazí další a potom to reprodukční číslo roste. Takže to je i ten důvod, proč vlastně vláda selhala v ochraně lidí před koronavirem. A možná, Jakube, jestli teďka přišel jako Michálek, tak jestli chceš si vzít část toho reportu, tak já nechci. Ne, zamává. Jo. A takže Olča s Mikulášem představili řadu návrhů, jak podpořit živnostníky a zaměstnanost vlastně v době, kdy ekonomika pod těma opatřeníma se dostává do krize. O ekologii tady mluvila Dana. Další zásadní věc, bohužel negativní, se odehrála na té frontě ohledně exekucí, kdy vlastně zasedal výbor, ústavně právní výbor a doslova vykuchal novelu exekučního řádu a nepodařilo se prosadit žádný návrh, který by směřoval k teritoriálně exekucí. To je téma, kterým se dlouhodobě věnuje Lukáš Kolařík a taky Jakub Michálek. To, co se podařilo a kde určitě máme velký zásluh jako Piráti, je klecový zákaz klecového chovu. Na tom hodně odpracovala Dana a Honza Pošvář. Takže se tam podařilo prosadit i některé věci, kde trošku ANO bylo překvapené, že vlastně proto hlasovali i jejich poslanci, trošku si to neohlídali. Nicméně je to velký úspěch, podařilo se ty klecové chovy omezit trošku dříve. To, co se nepodařilo, tak to byla snaha o prosazení stopky dotacím netransparentním firmám. Výbor, který se tomu tématu věnoval, smetl jaksi ty příslušné návrhy, aby se v zákoně o evidenci majitelů musel uvádět skutečný vlastník, to je práce Frantina Dokala. Se to můžu tady skorigovat. Ano, jak to když tak upřesní. Tak jenom abych to uvedl na pravou míru, tak naopak to se nám podařilo, akorát Honza má asi starší informaci. Jo, má zablžený brýl, jak my tady trpíme s brýlema a rouškama. Takže naopak dneska jsme schválili, že každá firma, který se vyplácí dotace, tak musí mít jasného majitele, aby nebylo možné vyvádět veřejné prostředky a pokud tam ty údaje sfalšuje, tak může stát odstoupit od smlouvy. To se nám dneska podařilo, co se nepodařilo je, že nebude na internetu přehledný seznam všech těch, komu se ty dotace vyplácejí a v jaký výši, v jaký struktuře. Na tom jsme pracovali já a Franta Navrkala. Děkuju. Další významná věc, která se povedla, je, že se schválila norma, která aktualizuje zákon o technických normách, kdy vlastně se podařilo zařídit, že ty technické normy budou poskytovány živnostníkům zdarma. To je ohromný úspěch, odpracoval to Jakub Michálek, Martin Jiránek se na tom podílel. A vlastně fakticky to znamená, že řemeslníci nebudou muset platit za ty technické normy, které potřebují k tomu, aby mohli podle těch norem vykonávat ty stavební práce, například elektroinstalaci. To je opravdu zásadní věc, která jim trošku ulehčí život. A je to taková ta pirátská stopa, kterou se nám podařilo do té politiky vnést. Další věc je, že se bude novelizovat zákon o autorských právech na základě směrnice, která přichází z Evropské unie, takže opět hlídáme, aby tam byla ochrana svobody projevu a parodii, možná o tom ještě pohovoří Ondra Profant. A na závěr, co se týče té legislativní práce, tak Lukáš Černohorský přišel s návrhem novely zákona o památkové péči, která by měla přinést řadu vylepšení. Je to jeho iniciativa, tak uvidíme, jak se mu bude dařit tomuto návrhu, který by měl se zjednodušit jednání s památkáři a zvýšit a zlepšit ochranu toho kulturního dědictví. Pak ještě celá řada dalších aktivit, česko-inspirativní knížka, která vyšla, velká zásluha Olči Richtrové. Řešíme kauzu UHOSu, šéfa Rafaj, který má hromadu kauz a tak dále. A já už jsem přetekl do basketbalu, takže předávám slovo dál.
Ahoj, já jsem Ondra Profant, jestli mě někdo neznáte, jsem teda také poslanec za Piráty v Praze. Já pro vás mám dvě, jenom takové rychlé novinky nebo doporučení ze světa e-governmentu. Prvním je samozřejmě e-rouška 2.0, o které jsem napsal docela podrobný článek a kterou vám doporučuji používat, protože když bude fungovat chytrá karanténa, tak se vyhneme restriktivním opatřením. Zatímco když nebude, budeme ji sabotovat, tak budou restriktivní opatření, která si nikdo nechceme. A další super věc je, že v centrálních státních identitách NIA je od září moje ID. A když jste registrovali moje ID, tak tam můžete dosáhnout až nejvyšší úrovně zabezpečení a používat služby portálu Pražana, portálu Občana a tak dále. Dále, co se týče té činnosti ve sněmovně, tak největší část tohoto měsíce a minulého jsem řešil obrovský tisk s názvem Depo, další digitalizace, který finishujeme. Asi teď nejspornější téma je e-government cloud. Koho by zajímaly samozřejmě podrobnosti, tak v newsletteru rezortního týmu informatika. Dále jsem se zabýval digitalizací územního plánování a stavebního řízení. A jak už říkal Honza, tak také evropské směrnici o autorském právu, kterou v Čechách implementujeme. Já jsem o tom předevčírem diskutoval s panem ministrem kultury a vysvětlil jsem mu, že my tam vidíme ten problém, že je tam myšleno sice na ty autory, ale na ty občany, spotřebitele už ne. Takže tam nejsou chráněny výjimky, které jsou v zákoně, tam nejsou dostatečně chráněny. Mluví se tam vždycky jenom o restrikcích. A to si teda rozhodně nepřejeme. A stejně tak si to nepřeje například ani Evropská komise, která už trošku z té původní teze couvá. No a v neposlední řadě dnes se mi podařilo interpelace, při které Primula teda řekl, že chce hospody jenom na registraci, tak já doufám, že to nebude, protože obsah mé interpelace byl přesně opačný. Co bude dělat pro to, abychom neměli nerestriktivní, aby jsme měli ty nerestriktivní opatření a neměli ty restriktivní. Tak děkuji a jsem to pro případné dotazy. Tak si dáme to osobně. Tak vypadá to, že dotazy nejsou. Jako chtěl něco navrhovat, dáme tak případně osobně, později. Klidně jsme tady k dispozici, no. Jo, kluci říkají, že jsou tady k dispozici, tak vzhledem k tomu, že většina dnešních sledujících je připojená na dálku, tak si když tak zkuste ty dotazy vytáhnout, nebo si to najdete online. Jo, výborně. Je to na tom slajdu, pokud jste to ještě někdo nenašli z online listu. Link je taky na fóru, případně v Hardcore a možná i na Zulipu. Tak jo, super. Já se pokusím teďka doplnit velmi stručný report za magistrát. Omlouvám se, máme trošičku skluz, tak to nebudu zbytečně natahovat. Kdybych chtěl být opravdu hodně stručný, tak bych řekl, sledujte prosím primátorský Facebook a stejně taky Facebook našich radních, ale s ohledem na to, že ne všichni Facebook mají nebo používají, tak alespoň ve stručnosti. Máme to klasicky rozdělené do několika věcí. Já začnu tou ze svého pohledu samozřejmě nejvyšší, to je IT a Smart City. Včera, jak jste možná někteří zaregistrovali, proběhla poměrně zajímavá konference, pokud to tak mohu nazvat, v Kempu na IPRu. Konference Digitalizujeme Prahu a konečně jsme s velkou slávou spustili portál Pražana, zatím v pilotním režimu, má tam k dispozici 14 digitálních agent, ale je to takový náhled nebo ochutnávka, přesně řečeno, jak by měla do budoucna vypadat komunikace občanů nějakého města nebo kraje se svojí radnicí, případně krajským úřadem. Je plán do zhruba nějakého půl roku takhle elektronicky nabídnout 88 agent, převážná většina z toho budou digitální formuláře, které jsou relativně jednoduché na zpracování na vstupu, ale samozřejmě ta práce, která není vidět a je nejzásadnější a časově nejnáročnější, je potom překlopení do toho praktického života, aby se s tím úředníci věděli rady, aby nám to skutečně začalo šetřit tu práci na druhé straně, což je hlavním cílem. Ještě jedna taková libůstka, která možná je bližší mladým lidem, tak to je spuštění portálu Pragozor, k tomu proběhla tisková konference minulý týden ve středu. Doporučuji každému, kdo má aspoň trošku zájem o městská data, na web pragozor.cz nahlédnout. Je to jakýsi export těch nejzajímavějších best of dat z datové platformy Golemio, případně z dalších zdrojů města nebo i ministerstev a městských společností. V atraktivním, graficky příjemném kabátku se tam dozvíte spoustu zajímavých informací o městě.
a do budoucna opět plánujeme nabízet větší množství těch živých dat a třeba to i nějak popularizovat pomocí soutěží nebo studentských iniciativ, takže taky mohu vřele doporučit. No a pokud se jedná o Smart City, tak tam teď dokončujeme proces schválení generelu sítě dobíjecích stanic pro Prahu, s tím, že v příštím roce bychom opět chtěli poskočit v tom, aby už jste si měli své elektromobily. Teďka slyším to hlasité haha, kde nabízet, ale kdo znáte Vaška Vyslouse, ten vás určitě rád po Praze proveze a ukáže vám, jaké mohou mít elektromobily výhody. Nicméně pojďme směle dál. Z životního prostředí tady máme schválení prohlášení evropských cirkulárních měst, které navazuje na klimatický závazek hlavního města Prahy schválený v červnu loňského roku. To znamená, opět se snažíme nějakým aktivním způsobem, na rozdíl od české vlády, přistoupit k ochraně klimatu. Stejně tak byl schválený implementační plán tzv. Adaptačních opatření nebo adaptační strategie a rozdělili jsme 5 milionů korun na výměnu kotlů a tepelných zdrojů v rámci programu Čistá energie. Možná jste zaregistrovali, že od závěrečných měsíců letošního roku už nebudou v Praze povolené kotle na tuhá paliva, takzvané první, druhé generace, to znamená opět se nám ten vzduch v našem hlavním městě trošičku vyčistí a těšíme se, že ostatní budou brzy následovat, ostatně je to plnění zákonných požadavků. A co je ještě důležité z oblasti životního prostředí, tak bylo schváleno vybudování další bioplynové stanice na území hlavního města Prahy, takže opět příspěvek k cirkulární ekonomice. Pokud jde o legislativu, asi nejzajímavější událostí za poslední měsíc je schválení ze strany zastupitelstva nulové tolerance hazardu. Byla kolem toho velká diskuze, dokonce jsme se neshodli ani se všemi zástupci na městských částech za Piráty, ale podstatné pro vás je to, že budou do budoucna podporovány pouze tzv. Živé hry, takže kdo máte rádi pokr nebo biliár nebo kasíno v klasickém formátu, tak o to nepřijdete, ale cílem je eliminovat ty negativní jevy, které se točí kolem hracích automatů, proverních automatů, přesněji řečeno. Pokud jde o územní rozvoj, tak máme nově schválenou koncepci koordinace rozvoje v lokalitě stanice metra Budějovická, takže už se brzy zbavíme té nevzhledné terasy, která hrozí, že spadne někomu na hlavu. Z oblasti kultury potom důležitá věc, asi víte, že umělci krvácejí a s tou současnou situací se společně s restauratéry a provozovateli hotelů a ubytovacích zařízení potýkají asi nejvážněji, tak tady je dobrá zpráva, že se podařilo prosadit prodloužení programu v Praze jako doma, což se samozřejmě týká z pohledu uživatelů i vás. Pak tady máme oblast dopravy, zase velké věci, byla zahájena rekonstrukce Barandovského mostu, zatím to není vidět pro uživatele, pro řidiče, se to projeví až v roce 2022, ale po zralých úvahách to je navrženo tak, že vždycky v každou fázi té rekonstrukce by měly být zachovány dva průjezdné pruhy v každém směru, tak to snad nebude tak velký kolaps, jak jsme se báli. Další důležitá zpráva, Libeňský most je v lepším stavu, než jsme očekávali, to znamená, rekonstrukce bude šetrnější a levnější, sice dojde k výluce tramvajového provozu, což zase přinese citelné dopady pro okolní čtvrti, ale nebude to tak dlouhé. A pokud už jsme u těch mostů, tak jste asi zaregistrovali, že se do svého velkého finále blíží i výstavba nové trojské lávky, potom co v prosinci 2017 spadla ta předchozí, takže už zase bude brzy volný průchod se stromovky k Pražské zoologické zahradě. Poslední zpráva z dopravy je rychlost při světlování přechodů se více než zdvojnásobila, takže opět budeme mít o něco bezpečnější dopravu. A taková malá vlaštovka z MHD, abych nezapomněl, tak tady před Pirátským centrem je od včerejška v pilotním provozu spuštěn nový zastávkový označník, lidově řečeno takový zastávkový sloupek, takže zase příspěvek k jednotnému designu městského mobiliáře. Vidíte tam aktuální předpokládané časy odjezdu jednotlivých spojů ze zastávky a plánujeme je osadit minimálně v té centrální části města v nejbližších letech na řekněme nějakých 500-700 místech, takže máte se na co těšit. Z oblasti zdravotnictví, tak tady pilně pracuje pracovní skupina v rámci covidu. Diskutuje se o podpoře očkování proti chřipce a pneumokokům, takže snažíme se ochránit pražské seniory. Naopak, o co se nesnažíme, nepodpořili jsme nákup termokamer pro některé pražské sociální ústavy a nemocnice, protože z termokamer v současné covidové situaci nemáme 100% jistotu, že pryč posíláme lidi, kteří jsou skutečně covidem nakažení a rozhodně nechceme upírat zdravotní péči nebo možnost se společensky angažovat lidem, kteří mají obyčejné nachlazení. Takže tady je zapotřebí se tomu ještě trošičku pověnovat.
A potom další oblast, bydlení transparentnost. Máme tady schválené dotace po tři městské části na rozšíření kapacit seniorského bydlení. Daří se skvěle opravovat byty. Za prvních 8 měsíců letošního roku jsme opravili celkem 206 městských bytů, což je dvakrát více než ze stejné období loni. A také jsme schválili zásady poskytování dotací, to už se netýká bydlení, ale celkově oblasti transparentnosti, takže město bude snad lépe, transparentněji a spravedlivěji udělovat individuální dotace, ve kterých v minulých letech byl poměrně velký zmatek a samozřejmě tím pádem i prostor pro prosazování individuálních zájmů. No a poslední taková zpráva od Vítka Šimrala, to vás spíše pobaví. Vše podstatné naleznete na facebookovém profilu Vít Šimral, pražský radní. Děkuji předem za vaše lajky. Takže lajkujte všechny facebooky a nyní už je prostor na to, abychom tady spustili vzkaz od Roberta Veverky. Předávám slovo zase koordinátoru. Ahoj, Piráti, Pirátky, přátelé, kamarádi. Moc vám děkuju všem, kteří jste mě podpořili v kampani do nadcházejících senátních voleb. Velmi si toho vážím a myslím, že bez vás bych na tom byl v o dost hůře a měl mnohem menší šance uspět. Přesto, volby ještě nejsou a máme posledních pár doslova hodin, abychom se zmobilizovali a vynaložili veškeré síly a možnosti, abychom se pokusili úspět. Tedy úspět mám já, ale potřebuji vás. Žádám vás a prosím, zda byste mohli jakýmkoliv způsobem sdílet, podpořit, informovat o tom, že se nejenom dějí volby do Senátu, a to především na Praze 1, kde kandiduju jako jediný pirátský kandidát, ale že je nezbytné, aby všichni k volbám přišli a aby volili Piráty, aby volili mě, aby volili číslo 1. Je nás 25% Pirátů a podporovatelů v Praze a pokud se nám povede všechny tyhle Piráty dostat k volbám, myslím, že mám poměrně velkou šanci uspět nejenom v prvním kole, ale být silným soupeřem v kole druhém, které se koná o týden později. Proto vás prosím, zda byste mohli oslovit své blízké, příbuzné kamarády, motivovat, inspirovat, sdílet můj program na sociálních sítích, rozdávat noviny, jakýmkoliv způsobem dát na vědomí, že je tu pirátský kandidát, kterým jsem já, a že je důležité, aby pirátská strana získala dobrý výsledek na nadcházejících senátních volbách a mohli jsme být a pevně doufáme vytvořit v budoucnu i silný pirátský senátní klub společně se současným senátorem Lukášem Wagenknechtem, ale i s dalšími, protože věřím, že to nebudu samozřejmě jenom já, ale i jiní kandidáti, kteří v nadcházejících senátních volbách uspějí. Proto vás opět prosím a žádám, podpořte mě, zasaďte si jakýmkoliv způsobem o to, abychom se stali a potvrdili sílu, kterou Piráti společně mají. Co bych řekl závěrem? Přijďte k volbám, nevzdávejte to a budu se těšit na vaši podporu i v druhém kole a hodlám jít a udělám všechno pro to, abych toho dostal vašim dalším senátorem. Díky, hezký den. Já moc děkuju na dálku Robertovi za tento pozdrav. Myslím, že asi netřeba připomínat, že k volbám by měli skutečně všichni. A teď už předávám slovo Danu Mazorovi, který přednese report za republikový výbor. Děkuju. Já jsem Dan Mazur, vlastně reprezentant Krajského fóra Praha v republikovém výboru a jsem tady s pravidelným reportem. Kromě toho, že jsme slavně dokončili volební dohled s tím, že jsme uzavřeli kandidátní listiny, v podstatě úspěšně, měli jsme na poslední chvíli trochu debaty nad tím, jaký množství informací je potřeba, aby všichni kandidáti o sobě dali vědět.
ale to máme před každými volbami a myslím si, že letos to bylo v menší míře a v příštích volbách už v podstatě proti tomu žádné blbání už nebude. Řečili jsme některé technické systémy, ale to spíš raport od technického odboru ve smyslu, že se upgradeuje naladění, teďka už jsou hotová prý nová střeva a pracuje se na faceliftu, na uživatelském rozhraní a čeká nás odpojení od OpenID, který bude nahrazeno naší pirátskou identitou. Řešily se některé staré resty typu drobný hotfix pravidel participativního rozpočtu ohledně finančních limitů a přesnosti výkladů. Řešily se starý úkol ohledně ručení za povinné výživné, ale to jsou věci, které v podstatě se hlasují teď a jsou to drobnosti. Rád bych upozornil, že stále probíhá reforma odborné sekce strany. Poté, co republikové předsednictvo udělalo velký krok a v podstatě zrušilo většinu garantů programových bodů, jakožto terminus technicus, zůstávají tři garanti témat v pirátské straně a všichni ostatní jsme buďto gesční poslanci nebo vedoucí rezortních týmů. A tím se v podstatě nějakým způsobem reformoval termín, co je to garant programového bodu nebo podobně. A ta reforma samozřejmě pokračuje a bude to znamenat nějaké ustálení, jak už jsem říkal před měsícem, před dvěma, nějaké ustálení vztahu rezortních týmů, krajských expertních týmů a podobně. Nejenom pro tvorbu programů, pro volby do veřejných funkcí, ale i interně jako oficiální diskuzní fóra různé problematiky s lokální celorepublikou i mezinárodní platností. Nakonec se diskutovala i příprava sněmovního programu pro rok 2022, která teď v těchto dnech v podstatě jde do finále. Nejenom vlastně příprava sněmovního programu, ale i veškeré možné úvahy o tom, jak si představujeme svoje působení v příští sněmovně a velice věříme tomu, že bude i reálná možnost působit v příští vládě České republiky. A to by bylo ode mě teďka všechno. Drobné dotazy můžu zodpovědět, jestli jsou. Prosím. Nikdo z přítomných se nehlásí, takže asi předám slovo dál a ještě se uvidíme na svatbě. Díky. Děkuji moc Danovi a teďka už následuje v programu krátká přestávka, kterou využijeme pro to, abychom to tedy upravili vhodným způsobem pro nadcházející grilování kandidátů. Takže neodcházejte od svých obrazovek, brzy budeme pokračovat.